Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás opět na mém facebookovém a youtubeovém profilu, tentokrát jenom s rychlým komentářem ohledně jedné aktuality. Dezinformační web Aeronet opět špiní mě a SPD a schválně to přiživují různí lidé, kteří jsou proti SPD a šíří to různě po Facebooku. Nejnověji mě Aeronet pomlouvá za to, že jsem ve sněmovně založil skupinu Česká republika Afghánistán, které předsedám. Prý jak to, že vedu skupinu s islámským Afghánistánem. Realita je však úplně jiná. Osobně jsem založení skupiny inicioval, jelikož je nutné řešit přímo s Afghánistánem návratovou politiku migrantů. Stoupá odtamtud export drog do Evropy a je potřeba podpořit stabilizaci Afghánistánu, aby neměli Afgánci důvod migrovat do Evropy. Také české firmy mají zájem o investice a export do Afghánistánu, což podpoří stabilizaci země a zvláště teď v krizi také pracovní místa pro české občany v České republice. Jedná se například o export dopravních prostředků pro městskou hromadnou dopravu a tak podobně. A právě parlamentní skupina je oficiální platformou pro jednání s Afghánistánem, s afgánskou vládou i parlamentem. Počet afgánských migrantů do Evropy je druhý nejvyšší po Syřanech. A je nutné už přestat jen mluvit, ale také něco konkrétního dělat, abychom tomu bránili. Expanzi islámu a migranty do České republiky fakt nechci. A nechci tomu nečinně přihlížet. Česká vláda a Evropská unie jen mluví a nic nedělají. No a mnozí to ještě podporují. Uvidíme, jestli se mi podaří alespoň něco domluvit. Za pokus to stojí. Když to nepůjde, tak to nepůjde. A budu vás tady zase o výsledcích informovat. Držte mi prosím palce. Přeju vám hezký den, držme spolu a mějte se hezky.